Hezký dobrý den, nabízíme další díl pořadu Plzeň v kostce. Tentokrát třeba o nových městských bytech, které se staví pro potřebné, anebo o školách, kde se vyučují děti zdravotníků, záchranářů a policistů. Město Plzeň buduje desítky bytů pro seniory, invalidy, ale také jako startovacích bytů pro mladé rodiny. Nájemní bydlení roste teď hlavně v lokalitě Zátiší a zájemci o tyto městské byty už se mohou hlásit. Momentálně jsou v nabídce nové byty ve výstavbě lokalita Zátiší. Tyto volné byty budou dokončeny březen, duben, květen, už možná budou k nastěhování. Jsou tam byty pro seniory, zveřejněny byly bezbariérové byty a zveřejňovat se budou dále byty pro mladé lidi do 35 let. Nové městské byty na Zátiší jsou určeny pro osoby, které patří do našich cílových skupin, což jsou v podstatě skupiny, které jsou nejvíc ohrožené bytovou nouzí. Patří sem zejména zdravotně postižení, seniori a nově jsme zařadili i mladé rodiny. Město tak chce pomáhat těm, kteří nedosáhnou na komerčně pronajímané nebo prodávané byty. Startovací byt tak mohou získat třeba mladí lidé opouštějící dětské domovy. Plzeň má ve svém bytovém fondu 2900 bytů, což není úplně moc, protože podle poslední statistik je v Plzni přes 80 000 bytů, čili z toho vyplývá, že je nutné naše byty přesně alokovat pro ty nejohroženější cílové skupiny. Veškeré informace o volných městských bytech se zveřejňují na realitním portále byty.plzeň.eu. Je velmi důležité sledovat tento portál, odebírat novinky, pokud chcete získat nájemní smlouvu k tomuto bytu. Z přihlášených lidí se na základě bodového systému vybírá nejvhodnější nájemce. Pro všechny, kteří by si neporadili s internetovými stránkami a webovým formulářem, má město Plzeň otevřené kontaktní místo pro bydlení v Jagellonské ulici, kde zájemcům poradí a pomohou bytovou situaci vyřešit. Plzeň se chlubí další kompletně zrekonstruovanou ulicí. V Hradišti se ulice Na Rychtě proměnila k nepoznání a nová je tu nejen vozovka, ale také chodníky, vjezdy do domů a parkovací stání. Město Plzeň spolupracovalo s vodárnou, protože kromě toho, co je vidět nad zemí, se pracovalo i na inženýrských sítích. Teď už zbývá jenom vysadit nové stromy a dokončit terénní úpravy kolem nově vybudované točny autobusů. Kvůli platným vládním opatřením nesmí být otevřené knihovny a protože lidé tráví mnohem víc času doma, zásoby čtení rychle dochází. Knihovna města Plzně se proto rozhodla nabídnout bezkontaktní systém půjčování. Vybrané knihy je proto potřeba rezervovat online nebo po telefonu a pak se domluvit na konkrétním času a místě vyzvednutí. Službu nabízí všechny stálé knihovny ve městě a předání je skutečně bezpečné. Vracení knih zatím fungovat nesmí. A tak si čtenáři mohou půjčené tituly nechat doma bez obav z pokuty. Nedostatek parkovacích míst na plzeňských sídlištích a komplikovaná situace v ulicích centru města nutí řidiče parkovat doslova, kde se dá. Mnozí motoristé ale odstaví své auto tak bezohledně, že se pak místem skutečně nedá projet. Obrovský problém je to především pro záchranáře a hasiče, kteří se kvůli zaparkovaným autům nemohou včas dostat na místo zásahu. Nejhorší situace je na Košutce, Bolevci a také na Doubravce. Toto zásahové vozidlo má 2,5 metru na šířku a minimální průjezd, který potřebuje, aby jsme bezpečně projeli na místo zásahu, jsou 3 metry. Toto vozidlo, na rozdíl třeba od jiných vozidel, jako jsou automobile, žebříky, tak je ještě kratší. Tyto speciální vozidla pak mají daleko větší problém projet. Při parkování zkuste myslet na to, že hasiči k vám mohou potřebovat zajet a mohou u vás zasahovat a mohou chránit i vaše životy. Zdravotníci, policisté a další lidé, kteří jsou v současné době ve své práci nepostradatelní, mohou děti posílat do vybraných škol v Plzni, kde žákům pomohou s distanční výukou. Kousek od fakultní nemocnice na Lochotině, tak to funguje 31. základní škola. Naše škola by byla vybrána vzhledem ke své poloze, protože leží blízko fakultní nemocnice a také proto, že jsme v plánu krizové připravenosti města Plzně. Už máme s krizovými opatřeními zkušenostmi. Už když mě volala na podzim naše paní vedoucí inženýrka Škrlantová, tak jsme neváhali ani chvilku a prostě jsme řekli, že se o ty děti postaráme. Moje rodiče jsou doktoři a protože zrovna jsou doktoři, takže potřebují mít práci, takže chodím do téhle školy na videovýuce.
Tak, dělám s paní učitelkou a jinak, když potřebuji pomoc, tak si normálně požádám paní učitelku tuhle, aby mi pomohla s těma mýma úkolama. Tak vzhledem k tomu, že se tam hlídají děti 6 až 10 let, tak některé z nich musí naplňovat distanční výuku, takže tady patří velké díky i studentům z pedagogické fakulty, které pomáhají právě naplňovat tu distanční výuku, protože každý to dítě třeba funguje z jiné základní školy a proto má i jiný harmonogram, jiný plán a jinou výuku. Děti na 31. základní škole mají postaráno i osvačiny, obědy a pitný režim a pohlídají je tu denně až do 16 hodin, aby jejich rodičům, tedy hlavně zdravotníkům, co možná nejvíc vyšli vstříc a ušetřili práci. My máme naštěstí dobře vybavený počítačový učebny, máme i tablety, takže máme IT zajištění dobrý, máme tu i sluchátka, které můžeme počít, takže mají vlastně svoje prostředí a můžeme jim vlastně nasimulovat, jako kdyby byli doma. Určitě bych chtěla poděkovat všem, nejenom samozřejmě lidem v první linii, ale také ředitelům, ředitelkám těchto škol, které měly samozřejmě organizační starosti ze začátku, ale jsme rádi, že můžeme pomoci také my. Ještě do 1. února můžeme navrhnout umělce, který by si podle nás zasloužil cenu města Plzně. Umělecká cena je určena pro významné osobnosti, ale také projekty v oblasti hudby, tance, výtvarného, dramatického a audiovizuálního umění, literární činnosti a designu. Přestože rok 2020 uměleckým akcím moc nepřál, zaslouží si určitě všichni zapálení nadšenci ocenění a poděkování za snahu nabídnout kulturní zážitky Plzeňanům nebo město reprezentovat a proslavit doma i v zahraničí. Díky, že jste s námi sledovali pořad Plzeň v kostce. Asi se shodneme na tom, že Plzeň by potřebovala sklidnit dopravu. Jak bude vypadat americká, až nebude průjezdná pro auta? O tom příště.